vítejte, jdeme na to. Čeká nás trénink na workoutu, respektive nějaké takové tyčové struktuře, takže váš první úkol, jak jste viděli, zase jsem doběhl, takže váš první úkol je rozehřát se tím, že si doběhneš na spot, kde je workout, takže najdi si nějaký takový podobný park, jako máme my tady. Tady máme workoutu, dneska se trvá na zaměřovat na další a nějaké brachiace. A tak, takže jdeme na to. První, co vás čeká, je aktivní a pasivní vis, tak už to od nás znáte určitě. Budeme mít tři úchopy, úzko, normální, široký, nad matem a potom pod matem. Každý pojedeme šestkrát, takže začnu, zachytím se, úplně se vyvěsím co nejvíce a jdu do aktivu. Úplně vyvěsím a tak dále, šestkrát. Pak přejdu na normální šíři, úplně se vyvěsím, aktivní vis, úplně se vyvěsím, aktivní vis. Potom široce, úplně se vyvěsím, aktivně, aktivně. Tak, šestkrát každý a následně jdete to stejně akorát pod matem. Úzko, normál, štíře. Máme za sebou, vaším úkolem není se zmobilizovat, to už samozřejmě neukazujeme, znáte. A teď specifická rozcvička bude dneska vypadat tak, že vaším úkolem je 3 minuty strávit nejprve Pianos Bell Method a následně 3 minuty libovolno brachiací, to znamená bez použití nohou. Takže začneme zhruba 3 minutky ve VMK. Takže používám nohy, je úplně jedno, co dělám. Můžete vymyslet různé pohyby. No a takhle 3 minuty zhruba se snažím zůstat v nějakém pohybu. Až dokončím, chvilku spočnu a přecházím na čisté brachiace, to znamená, nepoužívám nohy v našem případě. No a začneme se tady, jsme skončili. Dělám hladnou jinou tyčku a budeme připraveni na hlavní část. Tak, jdem na ní. Části se dneska budeme na technice laše, tedy zhoupnutí nebo anglicky swingu, možná znáte. A důležité je, že budeme rozdělovat zatím na laše co nejdál, laše do preca, laše tu laše. Budeme to nějakou dobu trénovat, zhruba 5 minutek na každé. Takže začneme laše co nejdál, zavěsím se, houpu, pokračuju do pěkného landingu, zkusím dopadnout a následně zkusím jít zase dál. Jo, to znamená, více si pohraju s tím houpáním, větší zhup dozadu, více pracuji s tím tělem. A tak dále. Vlastně často si vykřivujeme tu pánev na jednu stranu, abychom viděli na ten dopad, takže můžete začít zkoušet trénovat. Zároveň s tím si asi můžete hrát, je největší zhup na ten jeden rozmach. Jo, to znamená, nehoupu si tam 10 minut, ale rovnou na ten první musím narvat třeba co nejdál. Jo? Takže pohraju si s tím, co nejdál. Když už třeba jsem, už mě nebaví zrovna tohle laše, můžu jít někam jinam, protože třeba laše odsak. Zase rozhoupu se. Pokračuju. Až běž mi 5 minutek zhruba jenom tady v tím skákaním se lašeček dolů, tak si najdi nějaký prostor, kde jsi schopen dopadnout do préca. V našem případě by to mohlo být odsaď, tady někde na ten obrovní. Tak, zkusím to dát. Dopad. Já jsem má 5 minut na to, abych to trénoval postupně. Tak to zavěsím. A tak dále, další 5 minut. Poslední teda laše tu laše, ale máme tady hosta dneska. Čau, Sašo, čau. Tak já jsem to zkoušel.
Já byla to takové kostrbaté, vím. Vy to udělejte lépe. A zkuste chvilku přemýšlet na to flow, jak to svázat, případně si docvičte nějaké další laše, ať vám tam sedí. Zase flow, klasicky 5+1, takže nejdřív trénuju, ať to nějak vypadá, a když už to je výkonnostně, tak jedu 5+1. Tak jdeme dál. Super, pokračujeme do fyzické části. A tentokrát se budeme dát hybům, neboli tady pulům naším. Je to velmi zanedbávaná věc v tom našem tréninku, takže připravili jsme pro vás takový krátký bloček, kdy zase budeme různé šíře a podmat nadmat. Začneme nadmatem, ten je pro nás důležitější, podmat je zaměřený spíš na tady ty přední strany, ale i tady to předloktí je poměrně důležité pro náš pohyb. A hele, udělejte to tak, že dejte vaše maximální číslo, věřím, že moc nezjibujete, takže pokud dáš jeden, pokud dáš dva, pokud dáš tři, super. Pokud už dáš hodně, tak dej maximálně 6 teda, jo? Mluvíme se na té 6. A naopak ještě, kdyby si vůbec neudělal ani jeden zip, tak opakujeme negativní spouštění, jo, takže vypadá to tak, že si dostanu, no, tady odsaď asi ne úplně, potřeba by nižší hrazdu, na kterou si vyskočím tou hrudí, případně přes nějakou část a odsaď se co nejpomaleji. Spouštím dolů, jo, takže takhle to budu trénovat případně. Já už teda ukážu, tady začneme ten bloček. A nad matem celý, pojedeme na úzko, na normál, na široko, vždycky pauzu mezi tím. No, takže si víme, jak vypadají, hop, a tak dále, 6x, to zvládne. Dám si chvilku pauzu, pohodička, normální, respektive trošku širší, a zase, hop, dolů. To stejné se širokým, následně přecházím na úzké, úzký podmat, úzký normál, úzký široký. Dojedu celé. Celou sérii chill a celé ještě jednou, takže dvakrát. Já? Vše. Tak super, hlavní část mám za sebou, blížíme se k té závěrečné, takže vaším kolem zas bude spíš to dělat samostatně, a to konkrétně vis. Říká se by IDO, že by si měl viset zhruba 7 minut denně, takže tvým kolem už je docela visel, ale je nazbírat dalších 7 minutek. Jak to uděláš na tebe, máš hodinky, poměř si to, v jaký ten vis bude podle tebe vypadat, je úplně jedno, takže můžu se klidně jenom zavěsit. Na pohodu, vyčilu úplně, nazbírám třeba nevím 30 sekund, potom jdu dolů, na pohodu, vidíte na rozpor. Vyset na jedné ruce, necháme na vás. Cílem je nazbírat 7 minut, až to máš, trénink pro tebe končí a běžíme domů, zase volný výklus. Tak, uvidíme se u dalšího tréninku, pa pa la la.